Tento let's je sponzorovaný internetovým e-shopem tojepora.cz. Neváhejte a našijte jejich e-shop, link najdete v popisku videa. Ahoj milí děta, mé jméno je Book a já vás dám u dalšího pokračování ze hry Guild Wars 2. Jsem tady společně se Stormem, takže v tomto díle se možná budou vyskytovat nějaká sprostá slova. Znáte přeci Storma a pokud ne, tak ho poznáte. Dobrý. Party politics. Ty to musíš číst, teďka musíš všichni přijít. Ne. Teďka ty si budeš odklikávat. Někdo lže. Jo, potřebuji si koupit ty té trojkový shouldry na skin. Na transmut. Nějaký gatě. Mini Mordrem Leilicher. Kasmír Stavskin. Marcher Dagger. No, kruci, no. Dobře. Tak teď to bude dobrý, jo. Tak co to bude? Na hovno to bude. Já? Hej, debil. Je zajímavé, k čemu jsou ty miniatury, ty pětiva, jsou úplně na píču. To za tvou vole běhá. Hází ti to do kombatu akorát. Ono to stojí jenom 4 kila. Tak to koupím hned, ten bank slot expansion. Cvák. Oh, super. Find a like mini, dobrý no. Mám bank slot expansion. Vydrž, hledám. Cvák. Mám extra páklík! A ty ne! To je on! To je on, ukažme se na něj! To je on! Ježišmarja! Lady Wii. To je on! To je on, ukažme si na něj. To je ten parcha, co jsem byl Johnny, jo. Potráskněte ho! Radši mi pomož, vole. Ty nemůžeš překládat? Jo. A on to odklikne, kripl. Neither can I. Tak něco klikni, kurva. Já myslím, že mi poradíš. To prdel, tak ta třetí možnost. Okej. Tak to není on. Není dom. Ale máme trošku větší ten suspicion. Nevadí. Nebůl. Ten tady to nejsou. Minister Y. Wee. Ty vole, vypadá jako Gandalf. O 200 let mladší. To je on! Teda, ona. Ukažme si na ní! To je ona!
Hold on. Take ripple. Are you enjoying? Bla bla bla. Až dá, jak se máš. Co se to zvednul? Moment. Já mi to prostřední. Nelože, dobrý. Tohle. Tohle. O, ministr Kaudekus. Dobře. No jasně. To je přece jasný. To je on. To je Hledej. Přece on. Halíku, hledej. Jo, zvláštně. Zabijaj. Ne. Jo, to je on. Tady, ukaž se na něj, to je on. To je on. To je on. It's so fruity. The queen throws a good party. Jo, to okay. Jsme si pomohli, vole. Dobře. Ježíš, ono utíká část do prdele. Radši to první. Ne. No to druhý určitě ne, no to ne, no. Suspicion, vole. To je debil, nebo to třetí, vole. Vidíš, já jsem to říkal. Dobrý. Musím se ta čupka. Tady je, u mě. Here! Here! Ne, musím najít toto. Artona. Amle. Dobrý. To pobíhá i debil. Já tam být nemusím. Zdej porozhlídnu. Anything else? Yes. Testimony. Interesting. Testicles. Ano. Tady jsou ošklivý dveře. Ty mě připomínej Crown Pavilion. Ježíš, máme zase pozbírat nějaký ty vole důkazy proti tomu you know. No. Dneska je pěkný počasí. Ježíš Maria. Ty si hraje, já se tím podívám na nějaký skiny v aukci. Se píčus. Armor. Legi. O, do prdele. Exo. Už nemám moc pokusů. To je kokot, to je kokot, to je kokot. Já jsem to dobrý. Škoda. Jo, zase jsem to posral. Tak to bude to prostředí. Legi za 8 goldů a vyprám v tom, jak ty vole Hunter z Vovka na levelu 1. Koukám, že Arena Receptiva vyznamenal s těma svýma skinama. Jo, dobrý, dobrý. Hezký, tyhle mám, to nechci. Nicely done. Dobrý, dobrý. Nicely done, gay baskets. Tak teďka ještě tady toho druhýho. Ty vole, už jsem u 3/4, vole. No, to je více jak 3/4. Další Hunter, do prdele, to nechci. Dáme rare. Skiny, ukaž skiny, ukaž. Ježišmarja. Skin locked. Oh, tady ty vypadají sexy. Ale to nechci. Mm.
Yes, trefil jsem to. Škoda. Mohla být sranda, mohl jsi jít od znova. Bybečku, vole. To by si šel ty, vole. Shit, jak to preview. Něco mi říká, že to asi nestačí furt. Aha, ještě tady s tou musím pokecat. Ježišmarja. Teď to posere, teď to posere, teď to posere. Další výběr. Šáhu Kazmír, na prdel, co si myslíš? Na prdel. I believe you. I believe you. Her eye twitched. To je vůl. Já jsem to posral! No ne, ne, vole. Kdyby jsi to přečet, kurva, tam bylo, vole, eye twitch, vole, že žíšku bylo oko, tak si vole dát your lying, vole, kdyby jsi to četl. Ty vole. Nevadí. To si dám ještě, no, teď už jak na to. A už zase pamatuješ, viď, všechno. To prdo, nepamatuju. Tak dobrý, dělej, naskoč. Tak, teď už to vím, jak to udělat. To bylo prostřední, první. Prostřední, je tam jedna možnost první, je tam jedna možnost první. No, můžeš první jenom. Co to bude teďka, ty vole? Já jsem si, že to bude první. První? Ty, já jsem dobrý. Druhý. Ano. Co tady chceš? Ukaž si na ní, to je ona. I know all about you. Jak to posere zas. Tell me more. Tell me more. Co si myslíš? První? To je debil, vole. No bože, tak těsně vedle. Jo. Jo. What? Ježu, to je za časový, pff, to nemůžu ani přečíst, vole. That's a lie. Do prdele. Ten debil. Možná bych to měl začít číst. Jo, ty to celý zase vymrdeš na jednom NPCčku. Ne, ne. Taková typovačka, vole. Tell me more. Tell me more. Ať ti to, ať ti to. Jsem to prdel. Ne, nebyl. Dobrý, dobrý, you're crazy. To hajzdo. Co teď? Tell me more. No dokud jde tell me more, tak asi tell me more, že jo, vole. Jo! Co se právě stalo? Nevím. Udělal jsi progres. To je dobrý, co? Let's go. Let's go! Count anys. Dva se count. Nebo je count. Tamhle už ji vidím. Když to ty probugoval, ty čítře. Mám hacky. Kam vůbec zmizel ten kokot, vole? Kterej? No ten je, jak ten kokot, jak se jmenuje, ty vole? Jak s ní vždycky bylo?
Z personálky. S tady tou? No. To bylo v personálce? Jo, na začátku úplně. Nám na low levelu. To už jsem mám, ten, ten kokot od humanu, ne? To jsou všichni kokoti. Jak máš rox od čaru, tak ten idiot, vole, od humanu. Počkej, proč mám jít tamhle, vole? Pači, to nečteš. No, a kvůli komu? Tobě. Já jdu nahoru. Já budu rebel. Mm. Jo, tady je, dobrý. Aha, leaving, Karina. Tam ne. Já se vlastně můžu podívat. Story, my story. Takery, vole. Ten se někam vytratil, tyba, toho už jsem mrtědlo ho neviděl. Use Anesis evidence to silence the lying minister. Já vím, že tady všichni lžou, to je jediný, co vím. Jeden řek, všichni řekové lžou, měl pravdu nebo lhal? Debile. Teď otázka, viď? To jo, no. Ne, už dostali tou krávu. Traders, jasný. Jory. And you are fucked. We hear you were busy meeting with some lobbyist that day. Lobbyist? What are you talking about? So much for subtlety. You were busy gambling with some ruffians. I can take your voice down. That's a baseless accusation. Is that so, Minister Estelle? Perhaps you and I should speak privately and bring us out. Please follow my guards. I'll be with you shortly. I'll see you, Heislu. Countess Anise, thank you for inviting us to your party. It's been an entertaining and productive evening. No one is more delighted by your presence than I. With all that socializing and skullduggery, you must be craving the longest of naps. Now that this messy affair is out of the way, I feel fairly certain Queen Jenna will attend your summit. I think you should see the value in cooperating with me, rather than rotting in prison for treason. I may have use for her. On a separate note, I do hope you will stay and join the Queen's entourage, Casimir. You mean travel with the Queen to the summit? I'd be honored. Ooh. I think that's the right play. You will, of course, have time to relay the full details of your father's story at that time. Oh, I don't think the Queen would be interested in. Nonsense. Now go. Say pretty things to my guests and enjoy yourselves for the rest of the evening. Deset kalit. To neplatí pro tebe, to platí jen pro mě. Kurva. Ty vole, už vidím ten ečích, vole, až se odemknou. No, vyslechněte a získejte všechny důkazy, aniž byste udělali nějaký podezření, vole. Jo, no. Chaos Orb, no ty vole, co to zase je? YouTube-ova. Ty vole. Mám to za sebou! Měl bys plavat. Já bych tady houbu, vole, a příště to jdeš ty, vole. Ne. Waypoint News. Hele, tady mi píše. I have good news and bad news. Tady to pne. Do prdele. Za to ty posraný jeskyně. Fuck me. No, fuck you. Waypoint recommendation device work like a champion. So, did I mention I'm genius? Ne! You are a hole. Yeah, Sandstorm. Za 2 minuty končí. Se jsme prochceli eventík. Jo. Dám mu na prdel. Komu chceš dát na prdel? Jemu. Komu?
zpátky do night upu. To je hovado. Šaháme na prdel. Mhm. Šách. Šách mi na zadek. Ty jsi mi šách na zadek? Mhm. Ty hajsle. Já už jsem to nahodilo. Meet Tiny at Leyline Tube. Ty vole, velikost tak akorát, když se podíváš. Doufám, že to čteš. Mhm. Yeah! Yeah! Čeká se na tebe, už ti o tebe zdrhli radši. Já z nic nemůžu. Jseš taky simpleton? Mhm. Já si myslím. Ty to posere. Já to nechci recalibrate. Yeah. Já se přidám semhle takhle, dívej. Oh. Fire! Je, mám to celá duhu. Dobrý, na tom není co posrat. Kouknu a vidím, ne. Já to posral. Archie Moore. Aha. Teď ti to bouchne u držky. Jo. Dělala to tajmy, takže... Já nic. Nic mi nedokážeš. Oje. Oh yeah. Já tu nejsem, já jsem neviditelný. Máme problém. Máš problém. A posral co ty? Na... Jsi to posral. Na... Víš o to, že jsi to posral? Na... Já si tady hodím vodu a ty si děj co chceš. Vodu! Oh je. Yeah. Máme problém. Máš problém. Na nás. A tebe. Ne. Je to tvoje story. Já si hodím do meček, hele, a uvidíme po kom půjdou. Já si hodím logout a uvidíme po kom půjdou. A to nemáš koule, až bys to pak musel jít sám. A brečel bys u toho. To je pohoda, tady to je jednoduchý. To je čaj. Já si myslím, že zatím nic nepřekonával ten včerejšek dementní s těma achievama. Taky fakt. Když někdo neumí dodžovat, no. Nebyle. Bouchne to! Běž po tý rezatý! Rezatý! Magic Hunter. Determined to survive. OK. Já střílím, ty mlátíš. Na co trefím? What? Stroj! Něco dělej, protože je i vulnerable. No neke. Dělej! Vidíte, i vulnerable i proti tomuhle, kurva. Ty musíš zničit ty waypointíky. Piču. Už, útoč! Útoč! Je zranitelný. Ice penguin. Jsem ice penguin. Jsi debil, útoč! I'm trying, au. Sere po nás druhu, dělej. Sere po nás druhu. Zabij ho! Drž hubu! Zabij ho! Drž hubu, debile! Zabijem se! Další achieve. Vyhněte se všem útokům. Jo, to bude, určitě. To je na beton. Jak krouží, kurva. Tak mi to nevadí, já jsem na range, vole.
Ale mě jo. Dokud tady nejsou nějaký ty pojebance i vulnerable typu Spectral Flame, tak mi to nevadí. Ty bambán! Podrž se dostaneš, vole. Útoč pořádně, víc neumíš. Drž hubu, ty kurvo rezatá. Yeah. Potenci na tu kurvu rezatou, dělej. Dělej, dělej, invulnerable. Drž hubu, dej mi vodu. Invulnerable. Hele more, železo, stříkej. Teďka dělej, on se regeneruje. Tě v prdeli. Ostnatý, o co jsi si tu spavli? A čášky. A jsem skvěle mrtvej. Ty hajzle. 800 HP a mám asi poison. Jaký to je? Na piču. Není záč. Právě jsem ti zachránil prdel. Jakou? Tvojí. Čemu je prdel? Ke sraní, vole. No zabij, nekrouží tady ty vole. Drž hubu. Ježiš, tady jich je. Tady jich je. Aha, tam ten tendril máme zabít, ten je asi nějaký hlavní. Je slabý. Tím líp. Yeah. Je to slabý. Útok, ice bow. Kurva. Dělej, klikni na něco, klikni na něco. Ten debil si dal invulnerable zase. Jo, tady vylezl nějaký hovad, jo. Na tomu seru. Zrušu. Tady mi bude střílet duhů a my jí máme bránit. Takže aha. Zabijte toho kripla. Uh-huh. Kde je ice, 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 kde je ice. Tam vzadu. To je kreten. Dál už to být nemohlo, veď. Ne, že jsme původně byli. No. Zastav ho! Zastav ho! Ne, ne. To už docela vydrží parchan, co? Ne. Vidíte ten velký... Sráč, tady ten... Tak tajmy, kurva, střílej duhu. Snaž se tajmy. Dvacha další. Tamhle se hrabe vzadu. Já ho zpomalím, mu dám nějaký chill, nějaký freeze. Oh, funguje to. Nějaký hady, nějaký šneky. Tak, má freeze, teď mu dám stuny, dívej jo. Až ho odfouknu. Tak ne no. Je moc velký. Ale jakože ty vole, sosá už docela dost energie, ty vole. Už by mohla tady něco začít dělat. Střílí furt, kráva. To je furt málo, ale jo, za 5 vteřin se mu zruší i ta invulnerable. To je hezký. Já bych byl radši, kdyby se zrušila hned. No. Děkuju. Dělej, nabombi mu. Nabombi mu. Tebe nabombím. Au. Snaž se. Tak jedno dika. Ono to jsi neudělalo. Dostal dva? No a nic mu to neudělalo. Je, co Ty vole, už jsem chtěl dodržovat zpátky, vlastně jsem to neudělal. Ty vole, to je furt oxiduje kolem. Ne. Bože mrděta, tento díl byl moc dlouhý a proto jsme museli rozdělit na více částí. Aby vám neutekly další navazující části, přijďte se na náš Facebook, Twitter, anebo sledujte náš YouTube.